Z toho vrchu skoč do... Ne, ale jako tady ještě skoč, tady skoč. Tady je to moc prudké. Tam. Tady je to moc prudké dole. Jen tam mezi toho, do toho hlubokého musíš, ale. Natálko, pojď na kraj. Jo, počkej, podívejme se ještě na délku. Bože, ona neskočila. Ne, počkej. Já musím vylézt nejdřív. No. Jedna, dvě. Jedna, dvě, tři. A nežvi tak. Dobré, že? Natálka taky? Otev mi to. Co? Otev mi to. Jakže? Otev mi to, prosím. No tak. Dobré. Chceš ještě? No tako, já už nemůžu. Aspoň ti jde po, táťo. Jedna, dva, tři. Vaka, já skočím. A ještě jsi chvíl, Natálko. Vidí. Raz, dva, tři. Natálko, nemusíš tak dělat. Tady. Jsem si rád dal to auto, tak... Jdeš se na něm, jdeš na něm. Nebo šlápala se, tenhle, kdyby to bylo, tak se to na něm bálal. Vácha, jsi šipku. Kam jsi to naučil? Rá! Tam z auta, to bylo to sněho. Dá! Toho světla? Ne, to je z auta, jak to ještě nebylo odházané. Ty! No. Skočila štipku a nic se mi nestalo a tady. Tady. A tady podívá se na mě, jak mu skáte štipku. Jeden, tři, dva, tři. No, no. Toč. A daleko musí do hlubokého sněhu, ale ne? Pojď sem. Ne.